Už je to konečně tady. Nový vánoční merch s Winmaki tematikou se konečně naskladnil na našem e-shopu Smaky. Jeho omezený počet kusů. Takže bejt depou si ho uloupnu co nejdřív, protože za chvilku třeba už možná dostupný nebude. A zároveň jsou tam i moje nový náramky, které jsou teďko v červený variantě a zároveň ještě takový trošičku limitovaný množství starých náramků, protože ještě nějaký jsem doma vyhrabal a mám jich kolem 50, takže jsem jich tam ještě hodil pade a až se vyprodají, tak už taky nikdy nebudou. Odkaz jako vždycky najdeš dole v popisku videjka nebo klasicky www.vendaliashop.cz. No nic, ale teď už si užij videjko. Čus, jsem se videjka, dneska už videjko z dalšího Minecraftu s Martinem. Ahoj. Dneska tu máme pokračování samozřejmě z YouTube simulátoru, kde momentálně jsme teda minule teda sbírali subscribery tady na ulici. Znamená tady wafly bychom sebrali, ano, Martin si sebral wafly. A zároveň jsme teda i minule ještě i vyráběli videa tím stylem, že jsme sbírali miniatury a ty jsme dávali do počítače, je to takový trošku divný způsob vydělávání videí, ale why not? Nicméně, teď máme teda konečně novou zónu, kde bychom teda měli sbírat věci na dobrý content. Ano, máme tady, koukám, že sluchátka. Počkej, proč tady jsou jenom sluchátka? Foťáky. Kámo, slyšíš ten zvuk? Myši od Logitechu a vidím klávesnice. Jo, a já tady dokonce mám i to Čum Adobe Premiere, pokud se nemýlím, že koukej. A já mám, jo, já tady mám Yeti mikrofon. Ježiš. A mám tady, koukej na to, televizi. Jo. Ježiši, tak to je top. Tak to jsou zase dobrý věci, že tak, a mám fokusy foťák. To je zase dobrý, že tak jako v fuzovkách sbíráš takovýhle věci, které jako potřebuješ pak k tomu, abys mohl dělat YouTube. Why not? OK. Já to jdu teda prodat. Prodal jsem, tu mám 11 000, rovnou prodám další. Já to prodáváš. Nahoře tady takhle, vzadu až úplně. No, tady nahoře. No, takže do toho se vrnem, lidi, budeme tady dneska tady takhle zase prodávat takhle věci na YouTube. A uvidíme, jak nám to teda jakože pofrčí, takže pokud se vám bude líbilo, určitě hoďte like. A když tady budeme tomu nějakých těch prostě klasicky 800 likeů, tak to by bylo, že super. A prostě vrhneme se do toho a nějak to dneska dáme. Hele, to prodat rovnou 33 000, takže já jdu instantně koupit asi teda vajíčko první. Musím říct teda jakože pěkně, hlavně tam myš teda vypadá velmi dobře, teda si ti přiznám. No ano. Tady to tu myš, ta od toho Logitechu, tak já nevím proč, ale mě se vždycky líbila. Vždycky jsem si říkal, že bych si ji jednou chtěl koupit, ale nikdy jsem si ji ještě nekoupil. Takže možná jednou. OK, kámo, mám Sandyho a to je No Longer Starving. Oh, OK. Takže sice jako nechci nic říkat, No Longer Starving mám celou dobu, takže je to úplně to zbytečný. Jakože mám to na mysli v tom stylu, že opravdu já jsem si koupil tady ty dorty YouTubeový a ani jeden jsem nesněd, protože jsem to nepotřeboval. Je to taky prostě jako zvláštní, no. Já jdu taky prodávat. OK. Prodávat nebo kupovat? Kupovat. OK, já jsem si říkal, ty budeš prodávat tady něco. A teda jo. Co máš? Rare eggy a no teď teprve otevírám. A feeling lucky. To si děláš. To je, já nevím proč, a vždycky ten druhý díl je tak strašně důležitý, jak začneš. To je fakt jako hnus. Jo, tady Sandy, No Longer Starving, děkujem. Nice, když máš to samý co já. No, tak já jdu v tom případě teda taky si teďkom, to je, máte nějaká elektřina, nebo tady se v tom zabíjej boha. Ty Peti. Ano, nemají do toho lézt, co ti na to mám říct. Nevím ti. Flákne mi ještě. OK, mám feeling lucky, kámo, nice, takže jsme teďko na tom stejně. Máme úplně stejné věci teďko. Takže budu tady. No ale ty máš vlastně už všechno z toho, ne? Ne. Mně zbývá jedna věc taky. A, takhle. Takže jsme na tom úplně totálně stejně, takže díky bohu možná za to. Takže uvidíme, jak to teďko půjde rychle, teda Martin teda rychle nahrabal 98 000, což se mi teda řádně moc nelíbí do ajzlu. A bože, 56, no tak mu to celkem jde rychle, takže mu to je v pohodě. Takhle. A jako trošku jsem očekával, že když jako tam bylo na začátku napsáno, že prej budeš mít jako, budeš sbírat věci na to, abys měl dobrý content, tak jsem čekal něco ve stylu, že tady budeš sbírat třeba fidget spinnery, nebo Ježiši Maria. Nebo takový ty nože, že si jakoby rozpálil, víš co? Jak to bylo, že
One Million Hot Knife. Ježišmarja, tohle. Ale neříkej, že by to byla větší sranda, jako než tohleto, takže ty sbíráš jakoby věci na právě na tu tvorbu, ne? Jako, nevím, mě by to přišlo větší sranda teda, jako. Furt mi nechce padnout speed. Oh, ok. Máš futlák, koukám, no. Poslední vajíčko. Speed a je to Grian, nice. Nice, ok, tak teďko já zase, mám 120 000, takže můžu 4x si to otevřít. Pravý OG si pamatujou Griana, když to je teprve dělal na Minecraftu. Což já si nepamatuju, ale nevadí. Oh. No taky ty, když jsi naposledy byl na Minecraftu. No, to je taky pravda. Nicméně, mám taky všechny. A teďko už vlastně musíme si jenom ušetřit na ta další zónu, která je teda zase za 100 000. Když to fakt jako bude během chviličky, jo. Ale aspoň jsme teďko rychlejší. Takže úplně to je v cajku. Vážně, Martine, zase jsem dostal teďko si hroznou chuť si zahrát Minecraft, věš, do háje. To je prostě vždycky Martin se o Minecraftu úplně totálně vždycky zmíní. A pak najednou já takový to, ty, já si ho chci teďko zahrát. Vždycky se o tom zmínit, jo. Jinak pokud lidi nevíte, o čem je Minecraft, je to prostě Minecraftový RPGčko. Jako takový MMOčko. Je to server a je to velmi dobré, jako. Oba dva s Martinem jsme tam několikrát už hráli, viď? Ano, ano, a já tam teď chci zase jako začít, no. Už nebo přesněji se chci konečně rozjet tu svoji postavu, protože jsem línej to rozjet. A kolik potřebujeme na další zrnu? 100 000, jo, takže už to bych už měl. Já ji kupuju. Já už jo. A to je teda poslední portál tamhle vzadu, takže se rovnou na to koukneme. Tady už bychom teda měli, jak už teda říkali na začátku, měli bychom sbírat YouTube buttony. Yes, kámo. Mám zlatý YouTube button, takže už jsem konečně získal 1 milion odběratelů a ještě mám i ten diamantovej. Chudáci ze soušie, ty kámo, awards. Pojď sem. Kámo, pojď sem tady dozadu. Šuma, to tady máš svoje studio. Krása. Tam musíme pak vyfotit Martina. Dní přehled zpráv. Cynické zprávy? Bohužel už ne. Jak to? No, YouTube mu zamítl ten název, nebo přesně se mu nelíbil, takže to musel změnit. No říkám, cynické zpravodajství. No ano. No, okej, okay, tak přemýšlím, teďko potřebujeme taky vlastně 100 litrů na to, abychom teda mohli teďko pokračovat zase dál. Když má tady těch play buttonů, je tolik, boha. Já jsem tady dokonce v nějakým kině, boha. F pro pana samotného, děkuji. Jako, trošku se tady ztrácím, nevím jako ani kudy teďko chodím. Ale asi to teďko prodám a půjdu si koupit teda normálně teda další ty vajíčka. Napodobně. Tak, ale dobrý, 200 táců, no to je úplně ideální počet. Takže budeme mít každý budeme mít dvě vajíčka, tak pojď, Martine. Co to bude? Holka. Luck. Ježiši. Kámo, už se zase nahoře... A znova. Nahoře se zase mlátějí zase, jo? Krása. Nádhera prostě, to chcete. Okej, okay, mám luck. Super. Co dál? Co tam bude? Kámo, mám taky luck dvakrát, běž do háje, co to je? No prý, to na tom nejsem nejhůř. Tohle to není fair, boha, že máme oba dva najednou zničený luck. Jako, máme štěstí až moc, pokud teda to štěstí neustále dostáváme, že jo, to je jako logický. Ale, velká škoda tohleto. Moc štěstí je špatný štěstí. Ano, to se tak říká, že většinou, když máš moc štěstí, tak je to, že máš buď víc štěstí než rozumu, anebo až tak moc štěstí, že to spíš nosí smůlu. Prostě taková ta klasika. No, hele, já to jdu prodat. Kolik dostanu prachu. Ok, mám 200 táců, tak já jdu rovnou instantně koupit si další dvě vajíčka. Tak budu tajně doufat teďko, že teda jako vydělám dostatek prachu. Na to, co vydělám. Ok. Co? 690 tisíc, jo. Hele, mám... Krayer? Jak se jmenuje? Já nevím.
Tohle to nevím. Krainer, myslím, že. Pokud se nemýlím. Krainer. Je to možný. Jo, mám ho dvakrát, no. Nevadí. Mám to, že Krainer se jmenuje, to je jedno. Ale prostě je taky známý youtuber. Lak. A je. Lak. A je. Tak aspoň máš, Martin, hodně peněz, vidět na to. Lak. Že na to otvírání těch tvých laků máš aspoň hodně peněz. Dobrý. Let's fly. No nevím, jestli je ti dobrý fly. Nebo k čemu ti je dobrý? Já nevím. A let's run. No. Takže máš všechny. Jo. To se mi moc nelíbí toho, to já jsem to trošičku očekával, že se Martinovi teda takhle dobře dařit nebude. Ach boha. Nevadí, tak jo, tak já to měl koupit taky další vajíčko. Koukni se prosím tě mezi tím, kolik stojí teda to vzadu, ten další ten portál. Kouknu. To je mega podle mě, ne? Nelak. Prosím. Jo, mega. Jo, kámo, mám let's run. Takže mám všechno. A teď už jenom prostě nazbírat dostatek peněz na to, abych teda Martina nějak předehnal, když Martin teďko budu mít podle mě víc těch buttonů u sebe než já. Takže to no teďko... to je teprve otázka, protože jako... No. Jako i když jsem jako měl šanci teď tady to nazbírat jako trošku víc, tak jsem toho tady moc nenazbíral, i když... Teď se budu snažit. Chápu, no. Prostě prosím, musím běhat teďko, co mi nohy stačej. A tamhle nahoře jsem ještě nebyl, tady bych to možná nějaký mohl takhle hezky vybrat. Byl jsi takhle nahoře tady? Teď jsem tam byl, myslím. Aha, pěkně. A já že zrovna tam jdu poprvé. Prodej to, kámo, tak málo. Kde jsou další batny, dělej? No tak. Ani abych se přiznal, tak ani nevím, kde je další. Kámo, ty máš milion, děláš si legraci. Běžím. Já nemám furt milion podělanej. Běžím. Já třeba, yes! Já třeba ani nevím, kde to je, kámo. Mám milion až teď. Počkej, pojď sem. No to tady někde vzadu, nebo kde? Jo, tady, tudy to je. A já vtf, že... Aha, tady až. LOL. Tady. YouTube Studios. A já už tam nemůžu, do hajzlu. Sakra! Tak to vidíte, Martin mě má předehnal na YouTube. To je pěkně špatný. No. Ale hustě, tady máš ty kanceláře jako YouTube. Tady někde bude určitě ta Susan. No nic mají lidi. Tady toho dneska ukončíme, doufám, že se ten simulátor líbil. Pokud jo, dejte like a my se uvidíme když tak někdy příště. Zase nějakého dalšího. A za ním se mějte. Tak čus. Ahoj.